Čau lidi, já vás tady vítám, že se další let's play Agario. No takže takhle, jmenuji se nově, ale to už jste poznali. Takže takhle, takže jdeme na to, nebudeme to zakasovat. Je to sice jen 5minutovka, ale to máte jedno. Gracie, nechceš něco říct? Milovala jsem. Vidíš, Ruby? 3 slova. Řekli jste to hezky. Dobrý, kvalita bude dobrá. Skočte si pro svetry, vezmeme i brášku. Jimmy, pohřbil bys pana Feeneyho někde za domem? Jasně, zlato, ano. Tak jo, paráda. Jimmy? Myslíš hned? Nechci, aby to viděli, ano? Jo. Takže jdeme na to. No nic, jeďte na zápas napřed a já dorazím, jak jen to půjde. Nemůžem ti nějak pomoct? Můžete kopat? Jen řečnická otázka. Jdeme na to. Och, to je dement. Před přerušením pokročili zhruba o jak. Peč a jeho Lions zatím vyčerpali 2 downy a dosáhli 8-yardové line. Obě týmy drží vyrovnané skóre, ale to se jistě změní. Peč se pouští vpravo, vyhlíží koncovou zónu, ale už je pod tlakem. Sražení a pouští míč je volný. Mocný přestanáte! Číslo 71, to je Fuster. Přesně tak, kontrolu nad míčem získal Fuster. Super! Krásně zabudoval. Nebo super, to byl dost blbý. To dost blbý. Je to trošku kratší, ale to vám je asi jedno. Hele je, to dobrý. Kde vězíš? Zmeškal si první čtvrtinu. No, šel jsem na záchod, stál jsem u žlábku, ale ani tu. Tak jsem si v hotelu cestující najel pokoj. Za těch 35 balek dostal. Dovolíte? Vidíš, zvládnul si to docela. Zas jsem to zkrátil. Kdo pak si dá na noka? Já taky. Ne to, že mám tak málo vodu, to je to nejlepší serové. A chodla, co to je? Nepřipustím, aby se tu kdokoliv cítil nejistý a v ohrožení. Leslie, zavři tu za***nou hubu. Každé úterý pouze na Prima Comedy Centra. Od tvůrců seriálu Griffinovi. Tento muž podepsali jsme smlouvu s IKEA na dodávky do Iránu. Hodí se to k našemu životnímu stylu po roce 2000. Se nezastaví před ničím. Byl to jen toast, tati. Tentokrát to byl toast, který jeli tentokrát, aby ochránil rodinu. Z vás protokol, jeli? Takže ještě nějakých 5 minut nebo 3, a to je jedno. No víte, že nemluvím, ale mám ten kašel. Si žijí ve světě Minecraftu, si žijí ve světě Minecraftu. Albert, stojí to za to. Na předpis teď platíme zase a děti budou v důchodku my. Máme tu celý řaden. Když to fotíš. Ale když budeš něco potřebovat, za to zaplatí babička Janka. Pomoc! Help me, please help me! Help me, please help me! Kámo, co to bylo?
No tak ještě těch ty 3 minuty, ale tohle je ten nejlepší server zatím. Do prkna. Aha no, tak nic. Jo, já jsem budu moc žrát, kámo. Vidíš? Žeru to, žeru to, žeru to, žeru to. Já a jem žrout, já a jem žrout. Pojď, nespoj se. Já si sežrat ještě jedno aspoň. Prasklo sklo. Kámo, Defield. Panda, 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 panda. A maky, to nemáš moc velký na mě. Kámo, toho by jsem nesežral. No, co je? To video hned můžeš smazat. Proč? No, nemusím ani. Nemusím. Tam není vidět, že to hraješ. Protože Jo, chudě není je. vidět celá obrazovka. No, tak už je, jsi spokojený, ty Magora. Já si to moje video. Takže si s tím, takže si tam malíš nějaký čáry. Někdo se k nám připojil do klanu. Jaký zase blbeček? Kámo, už mám jen 100. Jsem v tobě více? No ty vole. Už nejseš. Za chvilku budu. Pospojuj se s virusem. To je ten první Magor. 40. Ne, tak na mě zautočil. Takže se nikdo nepřipojil. Ty seš Magor. No, vzpomeň jak to je. No, máš pravdu, že jsi větší. No seš. Počkej, co to je? Co je? Tady je Kinder. No, Was to the clan be gamer. No. Cože? Víš, jak ten Kinder byl kolídr? No. Tak on dal ještě gamera na kolídra. A teď je gamer kolídr. A já jsem A taky může kolídr. vyhazovat lidi. A já jsem taky kolídr. Ale můžu tě sundat z kolídra. Můžu. Tak sundej tam tak sundej gamera. Proč bych ho sundával? Jakože aby nebyl kolídr. Ale on je dobrý jako kolídr, on to umí za kolídra. On není špatný jako kolídr. Vůbec. Spíš útočit, to je taky lepší. Kámo, já jsem týmuju. Kecáš. No. Do prkna. Měl jsi mu dát dřív body. Jenže on
Kámoška, že tam nemůže být chat, jakože mezi těma lidma, co týmujou. To by bylo hrozně dobrý. Tak to bychom byli pořád první. Kámo, to by se nepochybovalo, že bychom byli první. Ho 10 000 tady má jeden. Strašně málo. Co če, hodě 10, jo, od surovin. Za 3 minuty půjdeme. Ty, já nevím, jako mám zautočit, já mám úplně blbý mapy. No tak není divu. Když si stáhnou blbý Clash of Clans. Je z 15 000, tak toho není. Tak málo. Ale že jo, tak nemám na něj útočit. Ne, zautoč si na nějakého dobrýho. Já se snažím. Třeba který má 20 000. No tak to tady nenajdu. No najdeš, já jsem taky jednou našel, když jsem byl takový prťavý level. Taky jsem našel tolik. No 2000. To je hrozný. 1000. Kámo, dobře já. Co to je? Proč je jich tam tolik těch botů? On někdo určitě zapnul hacky. Já nemám hacky, protože já nevím ani jak se to stahuje. Takže... 30 000, tak to beru. To je dobrý, to je hodně dobrý. Na takovýho prcka je to megálně dobrý. Jsi s tím na mě, že jo? Jo. Co ty jsi v Clash of Clans prcek? No, Nejsem. Jo, teďkon jo. No tak tady na tomhle Teďkon levelu. Dan Pando. No tady na tomhle levelu, ale. No, taky já jsem říkal na tomhle levelu. Kámo. Jinak jsem i pomalu lepší než ty na tom. To většině. fakt nejseš. Pomalu jo, na tom většině. No, to fakt nejseš. Skoro jo. O malinka to. No ale nedám ho celýho. No. Mám blbou armádu. To máš? Jsi ještě ani neviděl, tak jak říkáš. Když to sám říkáš, tak drž. Kámo, jak to, že nejsem první? Jo, dobře, tak to už můžu klidně zhebnout. Čum, mě zbývá 1 a můžu mít skoro 1 hvězdičku udělanou. Ty vole. A pálí po mně všechno. Kámo, No tak to nedám, to je nechtěl jasný, bych voják. som. Kámo, nechtěl bys. To Minus 9 pohárů, ale Ne. plus 1000. To jsou... Nechápu, proč po mně jdou. To jsou boty. A jak pro koho? Kámo, viděl jsi to? Tak to bylo dost dobře dobrý. Kámo, ty jsi mě měl vidět. Kámo, já jsem do toho feedoval. To lítalo ze strany na stranu. Někteří se nemůžou rozpojovat. Ale já se můžu žrát. Tak za jak dlouho teda půjdeme? Počkej, Už je jestli... 50. To prdele. Tak to dělej. Ono je 50. Já už jdu do školy. Jsi fakt čurák. Čuráku zasranej. To je dement. Hlavně, že všechno umí. Nechá mě v tom. Fakt čurák. No tak jdi do prdele. Bla bla bla. Slova. No, pán. Takový mini pána to. No běž ty čuráku. Hovno. Čau, demente. Čurák. To je čurák.